Všechny verze nového modelu Espace využívají kompletní osvětlení LED, které je o 20% výkonnější než klasická halogenová světla. Tato technologie s dlouhou životností nevyžaduje výměnu žárovek. Vyměnit lze pouze žárovky směrových světel. Přístup k držáku světla získáte ze spodu vozidla. Sejměte šrouby, držák odepněte a vyměňte žárovku. Typ PY21 2TV.